Ferrari je rychlé, Gripen je o něco rychlejší. Ale co je opravdu rychlé, označujeme jako hypersonické. Rychlost, které je nutné dosáhnout, abychom mohli toto označení použít, je minimálně Mach 5, tedy pětkrát rychlost zvuku. 6125 km za hodinu. Zmíněný Gripen se například loudá rychlostí zhruba třetinovou. Ne, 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 to je moc pomalu! Když letíte Mach 5, do hodiny jste na jakémkoliv místě na planetě. A právě nedávný pokrok v hypersonické technologii má velký potenciál změnit nároky na zajištění obrany. V současnosti probíhá vývoj a testování dvou hlavních typů hypersonických prostředků. Hypersonického kluzáku, vyneseného na oběžnou dráhu, ze které se po dosažení nejvyššího bodu odpojí, navrátí zpět do atmosféry a zamíří extrémní rychlostí k předem určenému cíli. Druhé využití hypersonické technologie je ve formě raket umístěných na stíhacích letounech, bombardérech, ponorkách, lodích nebo pozemních nosičích. Díky rychlosti, kterou se střela pohybuje, nemusí vlastně ani nést žádnou nálož, aby napáchala velké škody. Postačuje síla nárazu. Navíc to umožňuje pilotům a velitelům provádět zásahy z větší vzdálenosti a vyhnout se tak přímému ohrožení. Kromě vysoké rychlosti jsou dalšími charakteristikami hypersonických prostředků jejich schopnost manévrovat a pohybovat se v nízké letové hladině. Díky tomu mohou proniknout nejpokročilejšími protivzdušními systémy obrany. A právě to je odlišuje od interkontinentálních balistických střel, které sice mohou dosahovat podobné rychlosti a přiletět Atlantský oceán v desítkách minut, nicméně jejich dráha letu je dobře vypočitatelná. Hypersonické zbraně také vedou k narušení tradičního rozhodovacího řetězce, zvaného Odalup. V hypersonické době už nebude dostatek času na spozorování hrozby, její vyhodnocení, zvolení vhodného řešení a následné provedení. Čas nutný k rozhodnutí a reakci se neúnosně krátí, což bude vyžadovat vyšší stupeň autonomie obraných systémů. Sečtěme si to. Rychlost, manévrovatelnost, přesnost a navíc absence funkční obrany. Štíty vypadly. Tím vším si hypersonická technologie právem zaslouží být zařazena mezi EDTs.